Takže čus lidi, já vás vítám u mého videa. Dnes vám loginovat a registrovat, kdyby to někteří z vás neuměli. Dáte na nějaký server, dáte t, napíšete lomená čárka, jako lomítko, dáte r, e, g, i, s, t, r, h, an, no, nějaký heslo. A potvrdíte Entrem. Pak dáte login a vaše heslo. A jste přihlášení. Tak. Register, heslo, ještě jednou heslo. Login a heslo. A máte to a můžete normálně pařit třeba. Já mám tu many items. Doufám, že to na mě neřeknete. Třeba můžete si tady takhle stavit. Tady ještě ne, tady je reska. Třeba půjdete dál. Tady si klidně můžete stavit bloky už. No, taky ještě ne. Tady třeba, ne, jak to nikde to nejde. Tak třeba var, p, r, t, r, o, d, asi dáte. No, tady to není. A můžete si stavit bloky, všechno. A potom to máte už hotový. Já se s váma loučím.